My jsme maso z Luky a zpracováváme biohovězí a biojehněčí, které následně zrajeme metodou suchého zrání. Takhle vlastně ty produkty vypadají. Takže tady jsme v bourárně, kde se to všechno vlastně odehrává, po kolích jsem přijel do juty, ať už čtvrtě hovězí nebo potom juty jehněčí a řezníci vlastně si je zpracují na stolech a potom tady máme 2 balící linky, na kterých se zboží naváží, zavákuje a následně vyjede etiketa. Tady potom se můžeme podívat do jednoho vlastně boxu. Jo, tam udržujeme teplotu v rozmezí 2 až 4 stupňů a potom samozřejmě už ty konkrétní výrobky. Tohle je takový menší příruční. Tady můžeme nahlídnout, tam potom vlastně zrají páteře, což jsou vlastně ty prémiové partie. Vlastně visíme nebo zrajeme 14 dnů suchým zráním. Jakmile se rozhodí ten kus, tak ta páteř se vrací zpátky sem a zraje vlastně dalších 14 dnů, celkem minimálně 30 dnů. A toho jsou potom vlastně ty nízké, vysoké roštěnce. Samozřejmě potom klasická udírna, kde se vlastně udí všechny věci, ale klasickým způsobem na dřevě, na bukovém dřevě a potom vlastně se ještě na trnkách vlastně do udívá. Tady je to dřevo na barvení a tohle je úplně klasická udírna, trošičku větší samozřejmě, ale dlouhý komín a opravdu dřevo. A tady potom máme vlastně sklad hovězího, kde potom už jsou právě ty dobrůdky, jo, třeba ty nízké, vysoké roštěnce nebo vlastně ostatní partie, jo, které jsou rozdělené podle data, podle kusu. Tomu my tak přezdíváme takové gastroporno, to jsou vlastně jehněčí osobuka, ale je to naprosto vynikající steak, je to úplná pecka na grilu. Je to jakože steaková partie, ale chuťově to prostě je dokonalé.